obrazovka a stojí prakticky celá jižní spojka. Od Hostivaře až po Barandovský. Jste mezinárodní den zvířat, podle toho to taky na našem Facebooku vypadá. A začala někdo živě vysílat, vůbec nevíme, kdo to je, protože je tam zelená obrazovka. To by nás teda fakt zajímalo. Dáme se vám. To nemůže být jinak, když se přihlásí živě do vysílání. Jak se jmenuje váš pes? Máte z nich strach? Co vy na to? Já mám doma pejska, zlatýho retrievera, jmenuje se Chester, pak mám kočičku Agam, 10 štírů, jednoho kraba. Tady je Honzi, my máme budíčka, jmenuje se Nelinka, to ví 3 roky, je to naše zlatýčko a přijde se měli taky pejska, to tak mám směr. Problém se na ta masa, jak říkal pan Štrobl, jsou Hněvci řezní, který se zabývá prodejem exotického masa. Jako máte vy, zavolejte nám na 604 111 211. Dobře, věc se pustil do rozhlasové verze, chcete mít. Co děláš?